Nebezpečný čet. Právě přišel důležitý oběžník. Policejní olympiáda v Hamburgu. Hledá se někdo do volejbalového týmu, jak to vypadá? No, volejbal nemám rád. No jasně, jen žádné kolektivní sporty, co? Franci, pro tebe tady mám v nabídce čudo. Nastoupíš za nás zase? Trochu jsem teď vyšla ze cviku. Trochu tréninku? Aspoň někdo by měl reprezentovat náš okrsek. A ty máš přece modrý pásek. Letos radši ne, nezlob se. Škoda. Už jsem jim řekl, že se zase zúčastníš. Mám tam práci. Dobrý den. Jak vám můžu pomoct? No, víte, to je tak, koupili jsme si nový babyfon s kamerou a obrazovkou. Ráno jsem ho vyzkoušel. A? Bylo tam vidět něco jiného. A co? Naštěstí jsem to nahrál. To je naše Líza v postýlce se svými zvířátky. Má moc ráda tučňáky. Jo, hned to bude. Tak teď. Halo? Halo, řekněte něco. Prosím vás. Proč nic neříkáte? Neznáte tu ženu? Mluvte se mnou, prosím. Prosím. Mluvil jsem s jedním kolegou z technického. Pravděpodobně překrývání frekvencí. Bez pořádného zabezpečení se to klidně může stát. Spousta nových kamer tuhle funkci má, aby se obraz dal přenášet do počítače. Uživatel si často ani nevšimne, že přístroj je zapnutý a kamera vysílá. A jaký může mít dosah? Asi tak do 300 metrů. Takže ta nahrávka musela být pořízena v téhle oblasti. Ano, přesně před hodinou, když ten muž zkoušel babyfon. Náš technik je na místě, snad ten signál zachytí znovu. Dá se nějak zjistit, kdo by ta žena mohla být? Prošli jsme všechna hlášení o pohřešovaných. Žádný popis nesedí. Třeba není pohřešovaná. Přesně tak. Možná jde o nějaký hříčky s poutama před kamerou. Lidi dělají neuvěřitelné věci, aby se vzrušili. Jenže ta žena je hrozně vyděšená. Franci má pravdu. Vycházejme z toho, že tu ženu někdo drží proti její vůli. Co třeba tihle? Jo. Dobrý den. Neznáte náhodou tuhle ženu? Ne. Dobrý den, dámy. Dobrý den. Dobrý den. Měl bych dotaz. Neznáte tuhle ženu? Ne. Dobrý den. Promiňte, neviděla jste tuhle ženu? Ne? I když ty náušnice, ano. Byla tady včera, koupila si tričko, ale proč má zavázané oči? Zatím je několik možností. Nevíte náhodou, jak se jmenuje? Ne, bohužel byla u mě poprvé. Jak platila? Hotově nebo kartou? Myslím, že kartou. Proč? Něco není v pořádku? Mohla byste nám ten účet vyhledat? Jistě. Nechci si to rozmyslet s tou olympiádou? Vždyť Martin tě tak vychvaloval. Jo, zase jednou trochu přeháněl. Vážně? Teda na tvým místě bych s judem nepřestával. Je to krásný sport. Promiňte. Škoda. Znáte tuhle ženu? Ne. Nikdy jsem ji neviděl. Děkuji. Díky. Já s tím taky nechci přestát. Zkusím to naproti, jo? 21 všem hlídkám. Cílová osoba byla identifikována díky nákupu placenému kartou. Jana Štánková, Lerzweg 2. Petr 21, 2, rozuměl, jsme poblíž. Hned tam jdeme, jo? Tady, Štánka. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Jdeme za paní Štánkovou. To je moje žena. Špatně zaparkovala? Rádi bychom s ní mluvili. Víte, kde je? Ano, měla by být doma, pokud už není v práci. Můžeme jít na chvilku s vámi? Ano, když mi prozradíte, co se děje. Je to vaše žena? Ahoj, Floké. Ahoj, pejsku. Kde je Jana? Jano! Potichu. Jano! Jano, jsi tady? Kdy jste svou ženu viděl naposled? Včera ráno. A večer jsme si ještě telefonovali. A vy jste byl pryč, ano? Mhm. A kde jste byl? Byl jsem na kongresu v Kostnici, jsem inženýr. Volaný účastník je momentálně nedostupný. Tak, mobil má vypnutý. Dobrý den, tady Štánke. Můžu mluvit se svojí ženou? Ano, ne. Není třeba. Děkuji. Takže do kanceláře dnes nepřišla. Kde vaše žena pracuje? V pojišťovně Atlantik v Altoně. Zavolám Kájovi a Melany, aby tam zašli. Chybí nějaké osobní věci vaší ženy? Není vám něco nápadné? Až na její kabát a kabelku nechybí nic. Odjela autem? Ne, máme jen jedno a tím jsem právě přijel z letiště. No, pane Štánke, bohužel to vypadá tak, že vaše žena byla unesena. To je nesmysl. Odkud vůbec máte tu fotku? Já to nechápu. Je to náhoda. Myslím, že nejlepší bude, když nás doprovodíte na stanici. Tam se na to můžete podívat sám. To je vaše žena? Mhm. Můžeme si tu fotku vzít? Ano, jistě. Většinou s tím mají něco společného nejbližší rodinní příslušníci. Prověřila jsem, co nám Štánka řekl. Byl mezi účastníky toho kongresu. Tady, teď. Haló, je tady někdo? Tak kde jste? Možná vás tím videem chce někdo vydírat. Pachatel neví, že ho už máme. Ale my nejsme bohatí. Nepohádal jste se třeba s někým? Nebo vaše žena? Nechce se vám někdo pomstit? Já nevím, ne. Chtěla včera někam jít? Byla unavená a chtěla jít do postele. A kdy to bylo? Kolem 8. Fotky a popis jsme už rozeslali na všechny naše služebny. Pátrání běží. Kolegové z kriminálky žádají o spolupráci. Jo, a náš technik už ten signál znovu nezachytil. Paní Štánková vždycky zavolá, že nepřijde do práce. No jistě, je velmi spolehlivá. Neříkala včera, že někam půjde? A mluví o svém soukromém životě? Třeba, že má nové známé, nebo tak něco? Pokud vím, tak ne. Ale přišel jsem za ní nějaký muž a pustil se do ní. Musel být na ní dost naštvaný. A o co šlo? Bylo to něco pracovního, nebo spíš soukromého? To netuším, jen jsem ho zahlédl. Hned zas odešel. Ptal jsem se jí na to, ale nic mi k tomu neřekla. Měl jsem pocit, že je jí to trapné. Můžete ho popsat? Ale ano, jistě. Nic nenasvědčuje tomu, že sem někdo vnikl násilím. Žádné stopy po boji, nic. Dvě nové zprávy. 20 hodin 32 minuty. Ahoj, Zlato, ty nejsi doma? Zkusím její matka z Lüneburgu. Druhá nová zpráva. 20 hodin 58 minut. To jsem zase já, nic důležitého. Můžeme si zavolat i zítra. Pozdravuj ode mě Bernda. Ahoj, Zlato. Vaše žena zřejmě včera ještě odešla z domu. Když jste jí telefonoval, nezmínila se o tom? Ne, to už jsem vám přece říkal. Chtěla jít hned do postele. Možná už spala. Ale to je jedno, hlavně Janu musíme najít. Pane Štánke, my ji najdeme. Snažíme se zjistit, co se po tom telefonátu stalo. Poslyšte, nemá vaše žena nějaký diář, kam si zapisuje svoje schůzky? Už ne, vždycky ho někde zapomněla. Já píšu všechno do počítače. Není náhodou vaší ženy? Můžu, ano? Přístup je jen na heslo, neznáte ho náhodou? Ne, každý máme svůj počítač, protože ho používáme i pracovně. Mm-hmm. Ale možná datum naší svatby 4.6.98. Kde jste se brali? V Bylštetu. Bylštet. Ne. Možná jméno za svobodná. Albertsová. Albertsová? Taky ne. Tak ještě jeden pokus, než zavoláme techniky. Jo. Jak se jmenuje ten pes? Flok. Hmm? Klobouk dolů. Najdi naposled navštívené stránky. Třeba se dívala na nějakou restauraci nebo nějakou akci. Flair Chat. Setkání osamělých srdcí. Pane Štánke, podívejte se. Vaše žena je tam zaregistrovaná. Ten chlap, co po té Štánkové chtěl, proč na ní byl naštvaný? Asi klient, který byl nespokojený s likvidací své pojistné události. Ne, to by přece kolegovi klidně řekla. Tajnej milenec? Pak bych chápal, proč jí to bylo tak trapný. Chápeš? Chlap, který nechce hrát druhý housle a dá jí na vybranou. Buď já, nebo tvůj muž. Ani mě nepřekvapuje, že uvažuješ takhle. Máš snad lepší nápad? Chci se toho muže zeptat sama. Jo, jenže ten jeho popis byl dost neurčitý. Musíme se přihlásit jejím jménem. Uživatelský jméno bylo Vánoční anděl, ne? Jo. A teď ještě heslo. Já používám dost často stejný heslo. Takže Floke? Přesně tak. Zkusím to. Bingo, a jsme tam. No prosím. Ne. Tak, tady je ten kontaktní inzerát. Jsem večer často sama doma a toužím po dobrodružství KFI. Každý flirt je in? Klidně finančně insolventní. Ale ne. To víš, na diskotéky už nechodím. No a vyšlo ti něco? Ne na dlouho. Moment, a kde teď uvidím, s kým byla v kontaktu? Musíš jít do pošty. Do pošty. Podívejte se. Chtěla bych zase rozdmíchat oheň milostné vášně, prožívat sny. Docela poetický. Poetický, za jeho zády. Ten chlap si dělá starosti, může se zbláznit strachem a pak se dozví tohle. Já na jeho místě bych se neovládl. Nemusí se dovědět úplně všechno. Rozhodně ne od nás. No, co dál? Taky se s těmi muži scházela. Určitě si domlouvala schůzky. Jeden z nich by mohl mít na svědomí ten únos. A co ten muž, který byl za paní Štánkovou na pracovišti? Doufáme, že je na nahrávce bezpečnostní kamery, ale musí se na ní podívat ještě ten kolega. Potřebujeme co nejdřív jména a adresy všech, s nimiž si domluvila schůzku. Ale to nebude snadný. Uživatelé jsou sice zaregistrovaní, ale nepoužívají pravý jména. Kriminálka by na nejvýš mohla zkusit zjistit na internetových fórech IP adresy počítačů. To trvá moc dlouho. Kdy měla paní Štánková poslední kontakt? To se budeš divit. Včera. V kapse kalhot. A jo. Takže... Domluvila si schůzku s Nikolausem 12 v 21 hodin v kavárně Cvajzam. Tu kavárnu znám. Je na Bernhardt-Nochtstraße. Okamžitě tam jeďte. Třeba si na paní Štánkovou vzpomenou. Musíme vědět, kdo je ten muž. A prověřte nahrávku bezpečnostní kamery. Třeba nám to pomůže dál. A vy teď pošlete pana Štánkeho domů. Pro případ, že by se mu někdo ozval. Párkrát tady byla. Včera taky? Jo, později večer, tak kolem 9. A s kým? Byla sama, ale vypadalo to, jako by na někoho čekala. Po půl hodině pak odešla. Neviděla jste, jestli někdo šel za ní nebo čekal venku? A jindy jsem chodila s doprovodem? Vždycky s nějakým mužem, pokaždý s někým jiným. Řekla bych rande naslepo, byla naparáděná, ti muži docela hezcí, s květinama. Nejdřív byli trochu nervózní, ale po 2 skleničkách proseka spolu vesele flirtovali. A potom spolu někam odešli? Nikdy. Nikdy? Vždycky odcházela sama, buď dřív než ti muži, nebo po nich. Ale jim se to vůbec nelíbilo, většina asi čekala víc. Děkujeme. Prosím. Ty tomu rozumíš? Četování, schůzka, pár skleniček sektu a dost? Třeba vůbec nechci být věrná, chtěla si jen zaflirtovat. Je dlouho vdaná, to už se na nějaký to flirtování asi tak nehledí. Ale to přece není fér. Vůči manželovi ne. Ale vůči těm ostatním taky ne, ta Štánková je navnadila a pak nic. To snad měla s každým hned vlézt do postele? Ne, ale je jasný, že byli frustrovaní. No tak ať. O tom pořád ještě rozhoduje žena. Jo. Ale pak se nesmí divit, že ti chlapi jsou naštvaní, jako třeba ten, co za ní přišel do práce. Myslíš, že s ním měla taky rande? No, řekl bych, že jo. Ale tomuhle nestačilo, že se pak opil, svou frustraci si vybil na ní. Jo. Ale možná mu nestačilo ani to. Muži s dotčeným egem jsou totiž schopni leda z čeho. To já nevím, jenže mně se ještě nestalo, že by mě někdo nažhavil a pak mě nechal. Byl tu v poledne, tak kolem 1, právě jsem se vrátil z oběda. Stop, to by mohl být on. Víte to jistě? To je ten muž, který byl za Janou v kanceláři. Dobře, tak si to hned necháme zvětšit. Ano. Henningu Franci, Janu Štánkovou právě vezou do nemocnice u Labe, prý jí porazilo auto. Nevíš, jak je na tom? To netuším. Musím jít. Jsme naproti. Co tu máme? Pacientka 32 let, fraktura žeber, komocio a abdominální trauma. Snad ruptura jater. Paní Jana Štánková. Aha. Nebyla komunikativní, pravděpodobně ji srazilo auto. Pak se probrala, ale na nic si nevzpomíná. Dal jsem jí 0,2 fentanylu. Paní Štánková, jsem Jasmína Jonasová, ošetřující lékařka. Hned vás vyšetřím. Jaký je tlak? Tlak je... krevní oběh stabilní, tlak je 110. A teď ji přeneseme. Dobře, můžeme na 3. Na 3. Raz. 2. 3. Paní Štánková, špatně se vám dýchá? Asi má přetlakový pneumotorax. Potřebujeme bílalovou drenáž a pak sono. Saturace je na 80. Vpravo žádné dýchací ozvy. Musíme to vydesinfikovat. Dobře, vole, díky. Kolegové mluvili s řidičem auta. Štánková prý byla dezorientovaná a vběhla do silnice. Už se jí nemohla vyhnout. Jak je jí? To ještě nevíme. Dobrý den. Jak je moje ženě? Vaše žena má několik zlomených žeber. Došlo ke kolapsu plíce, takže jsme jí museli udělat drenáž. Ale vzhledem k okolnostem se jí daří dobře. Můžeme s ní už mluvit? To nejde. Musí ještě na sál, pravděpodobně má natržená játra. Můžeš nám už něco říct? Jen to, že zranění pocházejí z nehody. A víš, proč byla dezorientovaná? Nebyla pod drogama? Musíme počkat na rozbory. Nějaké stopy zneužití? Nebo... Opravdu ti nemůžu nic říct, musíme počkat, je mi líto. Už jste na sebe byli milejší. S těmi muži se scházela, ale asi nic víc. Takže to by mohl být motiv. Muži s dotčeným egem jsou prý schopni leda z čeho. Pachatel reaguje na odmítnutí násilím. Možná. Ale netroufl si ublížit jí ještě víc. Zatím ne. Jestli máme pravdu, příště by mohl reagovat podobně. Ale ke své oběti už nemusí být tak schovývavý. Musíme ho dostat dřív, než ublíží další ženě. Berger? Dobře. Děkuji, Jasmíno. Je mi zle, když si pomyslím na to, co ta žena prožila. Nejdřív bych se s ní měl promluvit já. Dobrý den. Jak je jí? Daří se jí docela dobře. Říkala, že ten únosce ji ani neobtěžoval, ani nezneužil, proto jsem od dalšího vyšetření upustila. A co test na drogy? V její krvi jsme našli stopy lorazepamu. Silné sedativum. Přesně tak. Asi jí ho namíchal do pití. Byla zřejmě úplně omámená, když ji vysadil. Všimla si, kde byla? Ne, vůbec nic si nepamatuje. Pojďte. Dobrý den, do spolek. Paní Štánková, jsem Filip Rost, policejní psycholog. A to jsou kolegové slečna Jungová a pan Štorm. Muselo to pro vás být strašné. Myslíte, že už s námi můžete mluvit? Já chci, abyste toho člověka zavřeli. Viděla jste, jak vypadal? Byla tma. Vyšla jsem z kavárny. A potom mě najednou ze zadu chytil a něco mi přetáhl přes hlavu, nějaký pytel nebo tak něco. Potom mě spoutal. Chvíli jsme jeli autem, až k nějaké garáži. Aspoň to tak vypadalo. Pak mě vyvlekl z auta a zavedl do nějaké místnosti. A celou tu dobu vůbec nic neřekl. Ani jediné slovo. To bylo to nejhorší. Ta hrozná tma. A to ticho. Celou noc. Čekala jsem, že mě každou chvíli zabije. Dokážete si vzpomenout, jak jste se dostala ven? Jen pár útržků, jak stojím uprostřed silnice. Zvuky přicházely z hrozné dálky. Troubení. Probrala jsem se zase až tady. Byla jste pod silnými sedativy. Proto to útržkové vnímání. Už jste někdy viděla tohoto muže? Poznáváte ho? Nechcete počkat venku? Ne, to není nutné. Já právě jsem mu všechno řekla. Párkrát jsem s ním četovala a pak jsem se s ním sešla. Jak se jmenuje? Tyl, aspoň to říkal. Ale myslím, že to není jeho pravé jméno. Většina používá pseudonymy. Myslíte, že to byl on? Přinejmenším na vás měl velkou zlost. Myslel, že se mnou hned půjde do postele. No super. Ale já jsem nechtěla. O to přece vůbec nešlo. A proč teda ty schůzky? Chtěla jsem zase cítit, že po mně někdo touží. Vyhrožoval vám ten Tyl? Ano. Říkal, že mě ještě bude mrzet, že jsem ho takhle odkopla. Přitom to všechno bylo zcela nevinné. Lidé se sejdou, zaflirtují si. Měla to být přece jen hra. A včera večer jste taky měla schůzku? Ano, ale ten muž nepřišel. To se stává. Při psaní jsou velcí hrdinové, ale pak se zaleknou. Můžete nám o něm aspoň něco říct? Ve fóru jsme bohužel nenašli jeho fotku. Taky tam žádnou neměl. Znám jen jméno na chatu. Nikolaus 12. Dala jste si s ním schůzku, i když jste nevěděla, jak vypadá? Ano, protože při četování byl tak vtipný a šarmantní. Měli jsme rádi stejné věci. Čekala jsem na něj půl hodiny, pak jsem z kavárny odešla a pak měla jsem takový strach. Promiňte. Tak rád bych svoji ženu objal, ale nemůžu. Poslyšte. Dokážu si představit, jak se cítíte, ale měl byste to zkusit. Vaše žena vás potřebuje. Měl byste za ní jít. Takže měla schůzku s tím Nikolausem 12, jo? Který nepřišel. Krátce na to byla unesena. No, možná si fotku na internet nedal, protože nechtěl zanechat nějakou stopu. Ale co ten Tyl? Ten jí přece vyhrožoval. A co když ten Tyl a Nikolaus jsou jedna a tatáž osoba? Zaregistroval se pod dvěma jmény. Možná. Okamžik. Jasmíno, máš vteřinku? Ta naše schůzka minule, ta žena, která... Myslíš tam... tvoje žena? Jo, nežijeme spolu. Víš, sem tam se ještě vídáme, ale jen Nemusíš se mi omlouvat, je to jen tvoje věc, promiň. Ale... Tak, Martine, tady jsou všichni muži, se kterými četovala, kromě Nikolause 12. I ten muž, který za ní byl v kanceláři. Ten je o hodně starší. Počkej, podívej. Tohle by mohl být on, až na to, že na té fotce vypadá o 10 let mladší. Ale to by přece už na první schůzce prasklo. Všichni to tak se svýma fotkama dělají. Máme jméno toho muže? Jen Tyl 33. Prověřením IP adresy se ukázalo, že četuje z různých internetových kaváren. Stejně jako ten Nikolaus 12. Ale jak ho najdeme? Obejdeme všechny internetové kavárny? Možná bych měl nápad. Víme o něm, že se účastní těch for, kde se flirtuje a jmenuje se Tyl 33. Můžeme ho oslovit přímo. Máš na mysli malou komedii? Přesně tak. Zaflirtujeme si s ním. Dobře, tak to udělej. Jsi v pořádku? Jo, jen pořád myslím na tu ženu. Musela být strašně bezmocná. Ano, najděte ho co nejrychleji, aby k tomu muži měla obličej. Myslím, že by jí to pomohlo. Chce někdo kousek pizzy? Díky. No tak, ať mi ještě nezhubneš. Vegetariánská. Děkuju. Jo. Poslyš, Filipe, přemluv Franci, aby se zúčastnila té soutěže v judu. Ale kde pak? Je to nebezpečné. Nebezpečný? Judo není nebezpečný. Jo, ale... Víc Martin říkal, že je na judo dobrá. Dobrá, děkuju. My hned přijdeme. Tak jo. On o tom tvém těhotenství neví. A tvůj šéf taky ne. Franci, to nejde, musíš jim to říct. A být ve vnitřní službě? No a? No a? Pak mateřská dovolená. Ne, zůstanu v terénu, dokud to půjde. Dám na sebe pozor. To nezáleží jen na tobě. Tvůj egoismus ohrožuje naše dítě. Můj egoismus? Ano. Po tobě taky nikdo nechce, aby se pracovně omezoval. Já nejsem těhotný. No právě. Proto rozhodnu já, kdy to Martinovi řeknu. To mi připadá fakt hloupý. Jo, mě taky. Jo, jistě. Dobrá, co? Tu máte, dojezte to. Franci? Pane bože, podívej na toho. Jo, jo. Sakra, teď není online. Jo, škoda. Ale nápad to byl dobrý. Už toho nech, pojď. Ne, počkej, to je on, podívej tady. Tyl 33, pojď. Je teď na chatu, dělej, oslov ho. Já? Jo, ty, tak dělej, oslov ho. Nestrkej do mě. Dobře, ahoj, Tyl 33. Jsem tady nová. Tvá fotka se mi líbí. Dobrý? Jo. Ahoj, Doli 21. Srdečně tě vítám. Rád bych viděl, jak vypadáš. Máš nějakou fotku? V počítači bohužel nemám. Škoda. To se musíš víc snažit. Takhle o tebe ztratí zájem. Hej, pozor! Pardon. Ale možná, že bych mohla trochu vybudit tvoji představivost. Jsem blondýna, sportovní typ a lidé říkají, že jsem docela sexy typ. Aha. To zní dobře, co máš na sobě. Tomu musíme trochu pomoct. Nic, právě jsem vyšla ze sprchy. To by se ti tak líbilo. Jen jemu taky. Ale takhle to nenapíšeme, ne. Kaj, prosím, neprosím, ale no tak. Už ho máte. Trapas. Bližší popis. 87, 65, 85. Chceš vědět víc? Návnadu spolkl, teď ho vytáhneme na břeh. Napiš mu, že si zavoláte, aspoň zjistíme jeho číslo. Pokud mu bude něco nápadný, tak zavěsí a bude pryč. Tak se klidně můžeme někde sejít. Kai, prosím tě, a kdo se s ním sejde? Přece ty, na mě ten popis nesedí. A co, když na to nemám chuť? Nechci si hrát na nějakou sexy blondýnu. To teda ne. Já nevím, jestli je to on, pak je to nebezpečné. Nic se nemůže stát, budeme přece poblíž. Ten chlap musí mít jistotu, že to není komedie. Kaj má pravdu. Zařídím, aby tam bylo dostatečné množství našich lidí. Stejně se už neozývá. Něčeho si všiml, s tou schůzkou to už bylo moc, vidíš? Hej, tady! Kavárna Cvajzam za hodinu. Je to na tobě. Jestli nechceš, pochopím to. Ten svetr si neber, to tričko je super. Ale v sukni by to bylo víc sexy. Nepřiháněj, jo? Ale proč? Odkud tak znáš moje míry? To víš, oko znáce. Rozhodla ses správně? Jo. Promiň, že se ptám. A pak toho chlapa pořádně zmáčkne. Prosím tě, tu šálu si neber. Je tam zima. Petr 21, 2 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Jsme na místě. Cílová osoba se ještě neobjevila. Dobře, průběžně mě informujte, ano? Budeme. Doufejme, že přijde. A to už se postaral Kai. Dala bych si džus. Hned to bude. Sundej si ten kabát. No jo, určitě. Máte tu volno? Na někoho čekám, je mi líto. Škoda. Ahoj. Tyl? Dolly? Ty jsi nepřeháněla. Ty bohužel jo. No tak. Ale to je fuk. Myslím, že stejně půjdeme jinam. Vážně? A kam? Tam, kde je klid. K tobě nebo ke mně? Jste předběžně zadržen. Cože? Zadržen? A proč? Co to má být? Zůstaňte stát. No tak, co to má znamenat? Děláte si ze mě srandu nebo co? No co se to tady děje? Dej to pryč, sakra! Zastav se! Kaj, dělej! Vždyť dělám! Tak utíkej! Nadběhneme mu! Jo! No tak, už toho nechej. Ne! Já jsem nic neudělal! Jdeme. Tak, pojď. Jste častý host na fórech, kde se flirtuje. Jak to probíhá? Lidé spolu nejdřív chatují a pak? Občas si domluví schůzku a když si rozumí, tak... Jdou spolu do postele. Někdy, jo. Ale s Vánočním andělem to bylo jinak. Jo, párkrát jsme spolu chatovali. Nejdřív mě navnadila... V kavárně to pokračovalo, ale když jsem si pak odskočil, tak zmizela. A to vás rozzuřilo. Jak by bylo vám, kdyby vás někdo vodil za nos? Nejdřív vás nažhavila a pak vás odkopla. A tak jste se jí chtěl pomstit. Pomstit, ale to je hloupost. Byl jste za ní na jejím pracovišti a vyhrožoval jste jí. Jenom jsem chtěl, aby věděla, jaký dělá svinstvo. Ale ona s tím nepřestala. Flirtovala na internetu dál. Ano, a tak jste s ní pak četoval pod jiným jménem a domluvil si s ní schůzku. Ale už jako Nikolaus 12. Nikolaus co? Vždyť já jsem Tyl 33. Tady nejste na internetu, nemůžete se odpojit, kdy chcete. Řekl jste následující slova. Ještě tě bude mrzet, že jsi mě takhle odkopla. Je to tak? Ale to jsem jí řekl jenom tak. Další schůzku jsem si už nedomluvil. Fakt? Kde jste byl včera večer? Včera na zlaté svatbě v Cuxhavenu. Můžete si to ověřit. Tak nám napište telefony a jména. Klidně. Věříš mu? Možná, že v Cuxhavenu byl. Všechno ostatní přiznal. Jo, ale jenom to, co už víme. Prověřím jeho alibi. Jen běž. Jak jste zjistil, kde paní Štánková pracuje? Na schůzce se zmínila, že pracuje ve velké pojišťovně v Altoně. Na likvidaci škod. Nebylo to těžký. Šel jsem tam a doptal se. A tam vás odpálkovala podruhé. A potom jste dostal nápad s tím únosem. Přestaňte s tím už. Šel jsem za manželem. Na psacím stole měla jmenovku. A tolik Štánkových v Hamburgu není. Chtěl jsem, aby ten chudák věděl, co si to vzal za kvítko. Myslel jsem, že o těch známostech na chatu nevěděl. Aspoň to tvrdil. Musím si něco ověřit. Bernde, tak řekni něco. Mluv se mnou konečně. Myslíš, že je to tak jednoduché? K ničemu nedošlo, musíš mi věřit. Vážně, musím? To všechno už tady bylo před půl rokem. Slíbila jsi, že s četováním přestaneš, ale nepřestala jsi. Víš vůbec, jak je to urážlivé? Ty jsi taky něco slíbil. Že si na nás uděláš čas. Jo, takže je to moje vina? Ne, to jsem neřekla. Vždyť já tě miluju. Já taky tě miluju. Takže Ricken to být nemohl. Jeho alibi souhlasí, to už víme. Musel jsem trochu telefonovat, ale už to mám. Bernd Štánka sice je na seznamu účastníků toho kongresu, ale v hotelu se neubytoval. Takže v té Kostnici nebyl. Jeho druhá lež. A ještě něco. Jeho kancelář leží v okruhu dosahu toho babyfonu. Takže... do práce. Jo. Jestli jdete za paní Štánkovou, tak to nejde. Právě spí. Ne, jdeme za jejím mužem. Před 5 minutami odešel. Co? A kam? To nevím, říkal, že má schůzku. Sakra. Díky. Petr 21, 2 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Vole, okamžitě vyhlas pátrání po Berndu Štánkem a sežeň státního návladního. Musíme znovu do jeho bytu. Rozumím, Petře 21. Nebere ani mobil, ani pevnou linku. Pane Štánke, tady je policie, otevřete, prosím. Pane Štánke? Je tady někdo? Henningu? Mám to. Ukaž. Má to VLAN funkci. Tímhle to mohlo natočit. Alo, řekněte něco, prosím. Proč nic neříkáte? Protože by ho hned poznala po hlase. Nano? Okamžitě jedeme. Jasmína, právě přišel do nemocnice. Promiňte. Víte už něco? Máte toho chlapa? Paní Štánková, nebude to pro vás snadné. Byl jste to vy. Vy jste svou ženu unesl. Ne, ne. Bernde, řekni, že to není pravda. Mrzí mě to, mrzí mě to. Mrzí mě to. Já... Když jsem zjistil, že se scházíš s těmi muži, tak... Tak jste jí chtěl dát za vyučenou. Ale proč to video? Říkal jsem si, až se uvidíš na internetu, tak už to neuděláš. Prosím. Udělal jsem to jen proto, že tě miluju. Prosím. Běž, běž. Prosím. Běž. Miluju tě. Pojďte, pane Štánka. Prosím. Běž. Pojďte. Pojďte. Miluju tě. Hned vám někoho pošlu. To jsem nechtěl. Chtěl jsem jí jen postrašit. To všechno řekněte vazebnímu soudci. Na ten šok vaše žena nezapomene. Děkuju, že jsi přišel tak rychle. No jistě. Víš to předtím, já... Nejdřív běž za paní Štánkovou. Mimochodem, všechno není takový, jak na první pohled vypadá. Hm? Henningu? Hm? Tak rychle to vzdá.